David Dvořáček opravdu umí vše a otočili na Dvořáčkovou stranu. Ale tvrdá prestrelka sa tu rozbehla. Bojovým sportům se věnuju od 5 let, takže nějakých 15 let. 5 let jsem se věnoval judu a teďka se věnuju 10 let už asi boxu, cca. Svůj největší úspěch považuji to, že jsem zápasil určitě na Infusion, což je jedna z největších organizací, a asi titul VAKO, co jsem vyhrál tady v Praze v roku 2021. Můj největší vzor v boxu je určitě Gervonta Davis a pak mám víc jako tady těch, takových těch menší, jako je McGregor nebo tak. Jako sleduju hodně lidí, od kterých si něco vždycky vezmu. Určitě bych chtěl držet titul WBC v boxu a všechny tituly v K1. Žádný rituály nemám, jsem prostě disciplinovaný, vždycky to všechno dělám stejně, tak abych byl připravený na 100%. Určitě bych chtěl zápasit v těžké váze s Plazy Batem v K1, což je taky jeden z mojich velkých vzorů. A v boxu asi s Kanelem, což je moje váha, je to momentálně jednička v mý váze, což by bylo taky super, kdybych s ním šel třeba o ten titul WBC a mohl si to s ním rozdat a změřit síly.